Valdemar Matuška se narodil v Košicích. Dětství prožíval v Praze. Jeho matka Mia Malinová byla zpěvačkou vídeňských operetních divadel. Vyučil se sklářem v Poděbradech a zároveň se snažil vystupovat s různými kapelami, zpíval a hrál na rozličné hudební nástroje, například kontrabas, banjo a kytara. Po vojně nastoupil jako osvětový tajemník v Chebu. Začínal v divadelku Reduta, kde se seznámil se Suchým a Jiřím Šlitrem. Hrál se skupinou Mambo Quintet. V roce 1960 nahrál svou první píseň Suvenýr a poté se stal zpěvákem a hercem divadla Semafor, kde se stal brzy jednou z jeho hvězd. Na prknech zpíval sólově i v duetu s Karlem Štědrým, Jiřím Suchým a od roku 1961 Evou Pilarovou, s níž sklízel největší úspěchy. Dvakrát vyhrál Zlatého slavíka, ve vůbec prvním ročníku v roce 1962 a druhého 1967. Několikrát byl druhý, jeho popularita rostla, začal se objevovat ve filmech jako herec. Naspíval písně na začátku či konci oblíbených seriálů. V roce 1962 odešel i s Evou Pilarovou a Karlem Štědrým do divadla Rokoko. Poté, co se Eva Pilarová vrátila do Semaforu, zpíval v duetu s Helenou Vondráčkovou, Martou Kubišovou, Jitkou Zelenkovou a dalšími. Vedle práce v divadle se podílel i na jiných projektech, v rámci kterých naspíval duety i s Hanou Hegerovou a Karlem Gottem. V soukromém životě Valdemara Matušky se vystřídalo několik partnerek. Jeho první manželkou byla Jiřina Šťástková, se kterou se mu narodila dvojčata. Kvůli pochybení při očkování obě holčičky zemřely. V manželství se dále narodil syn Miroslav, aktuálně žijící v Hamburgu. Jeho druhé manželství s Hanou, které se přezdívalo Dulina, také nedopadlo dobře. Další velkou láskou byla herečka Jitka Zelenohorská, známá jako Zdenička z filmu Ostře sledované vlaky. Po pětiletém vztahu však za bouřlivých okolností utekl ke své životní partnerce, kterou byla zpěvačka Olga Blechová. S Olgou se v roce 1976 oženil. Jednalo se o jeho třetí manželství a začal spolupracovat se skupinou K.T.O. Kamarádi táborových ohňů. Z manželství s Olgou se narodil druhý syn Valdemar. Matušková popularita byla v té době velká. V roce 1980 byl jmenován zasloužilým umělcem. Koncertoval v zahraničí. V roce 1986 toho využil a zůstal i se ženou v USA. Zabydlel se na Floridě. Socialistické úřady poté zakázaly hrát jeho skladby. Zlikvidovali jeho desku Sem svým pánem, která teprve měla vyjít. V seriálu Chalupáři byl smazán jeho hlas. Zůstala jen hudba. V rozpacích Kuchaře Svatopluka bylo odstraněno jeho jméno z titulků. Byl mu odňat titul zasloužilý umělec. Valdemar Matuška zatím v USA pořádal koncerty pro krajany a vydával zde další desky. Jeho půdní byt na Václavském náměstí získal František Janeček. Matuška se po revoluci marně soudil o jeho navrácení. Na Floridě zůstal i po roce 1989, kdy v Československu padla komunistická vláda a nastala renesance jim zpívaných skladeb. Česko ale často navštěvoval a občas ještě i vystupoval. Byť vzhledem k pokročilému věku musel počet vystoupení omezit. Zemřel 30. května 2009 na Floridě na zápal plic a následné selhání srdce. Pohřeb měl 18. června 2009 a přišlo na něj kolem 12 000 lidí. Místem jeho posledního odpočinku je Vyšehradský hřbitov.